Vítám vás u 22. dílu mojí nekonečné série a v tomhletom díle si zkusím už najít mesabio, že už mám ty zmrzlý ledy, které jsou tam jakoby tím směrem za ty kopce a dneska bych chtěl zkusit najít mesabio. Takže to zase bude takový rozkoumávací díl, čili já pustím stopky věží, no protože ten mesabio budu potřebovat, aby jsem mohl začít pomalčku, ale jistě se připravovat na design nedru. No, design nedru, mám už to připravený v kreativu. Docela se mi to i líbilo, co jsem tam vymyslel, takže snad se mi to podaří nějak podobně i tady, ale na to právě potřebuju ten barevný klej. Samozřejmě dá se ten klej natěžit v řece nebo tak různě, v těch vodách, ale prostě tolik kleje si nemůžete v životě natěžit. Čili právě proto, co potřebuji mesabiom, tady nevím už proč mám ty pece, když mám automatickou. No tak, no a tady ještě nechám. Už dost. Já mám dost. Už taky, co mám tady to. Jo, to bylo, jsem vlastně byl v té pevnosti, jak jsem ji našel. Jsem byl objevovat. Tak jo, čili kde máme slunce? To tam pojá venku. Čili aj spustit souřadnice a to bude určitě jak dva? Ne. Výborně, a já se upnu, kde je slunce. Jsem upnul venku, kurně. Čili se ještě půjdeme vyspat a já zhruba vím, kde ten mesabiom je. Jsem jeden fanoušek, je to už asi měsíc zpátky, že je někde tam jako tím směrem za Megataigou. To je asi 1000 kostek za Megataigou. Dohromady to je asi 3000. A teď mám přesně souřadnice, x je 368, čili to je v podstatě rovně, jenom kousíček odbočíme, a z 3916, rozhodně to je blíž než ty ledy. Ty ledy jsou nějak 6000, takže jako bude to rychlejší dneska a snad se mi to podaří najít. Říkám, vyplatí se ty komentáře číst všechny. Jo, to se vám najdou takovýhle docela dobrý komentáře. Takže počkám na západ a spíme se a půjdeme moci. Jo. Ej, kulagy. 20 fps, to není dobrý. Dobrý, už se to srovnalo, jakž tak. 29, 30, no dobrý. Musím trošku snížit render distance. Settings, mám osmičku. Tady to si musím nastavit. Těch 80. Unlimited, co to je? Jasně. Uvidíme, to bude. Tak jo, tak už zapadni. Já nic. Počkej si pak skočím a uklidit, to musí se uvědom ten stack, ale budu tady zase hrát na Peaceful, že po minulý zkušenosti z jeskyně, to nechci riskovat. Ten díl jste ještě neviděl, protože jsem ho nahrál teprve včera na YouTube a zveřejním ho nevím kdy. Že jsem ani nezveřejnil, dneska jsem zveřejnil stavbu mostu, dneska máme neď, 21. srpna, čtvrtek, 8 hodin večer, takže nevím, kdy tenhle ten díl vydám. Jako uploadnu tady bude ještě asi dneska večer, nebo zítra ho uploadnu, ale veřejný to video se stane, budu rád, když do začátku školního roku. Dobře, já se tam tady vydám. To je dobrý, že jsem nevěděl, co chci dělat. A tady jsem si vzpomněl, že vlastně potřebuji umět stavbám, to je dobrý. Ta nalitu, kde jsem si tady postavil. Tak jo. A jdeme tam. Říkám, ať mě se na ten komentář pamatuju. Chtěl jsem se znovu pojádat na ty souřadnice, co mě tam psal, ale matně si na to vzpomíná, jak mě to tam psal. Myslím, že to bylo u dílu číslo 10. Takže já se tam vydám. To je na druhou stranu 300, no to je jedno.
Psal, že když půjdu pořád rovně, že bych to měl najít, tak snad moc neodbočím. Můžu se půl snažit držet ty 300. Ko? Megatajka. To je dobrý biom, stejně ne. To je dobrý, že ho přidají. Megatajku, to je fakt dobrý. Ta 1.7, to je update, který... Tady prostě ten svět úplně změní, úplně jiný Minecraft to teďka úplně je. A kolik já teď těch Birch Forestů mám? To už je snad čtvrtý, co tady mám takhle fukový. Se malinko tady jako jít stranu. Ale mám nepříšerný algy. Měl jsem to od něho nechat. Dívám se, jak se mi generuje svět. Dobrý. Já to musím vrátit. Musím vrátit, že tady to se nedá. Tady to je jenom tajka. Ale je tak jo. Jinak pomaličku se blížím k hranici sta odběratelů, takže děkuji moc všem a rozhodně čekejte, až ta stovka přijde, tak rozhodně čekejte děkovací video. Já si teďka už pomaličku od těch 85 začínám přemýšlet, co udělám, ale skoro nic mě nenapadá, tak uvidím, jestli to bude totální fail, nebo no spíš ten fail, než něco úžasného. Nevím, fakt uvidím. Hej, lagy, mi se generuje svět. To snad nemám. Můj 4 FPS, chodil jsem viděl poprvé snad ještě. Minecraftu takhle 4 FPS. Hej, tady je psů. Tady jsem si pořídil druhýho, ale já nemám kosti. Jsem třeba kosti. Jinak v příštím díle, no nevím jestli se to vyplácí říkat, máme nahráno 6 minut z tohohle a říkat co budu dělat v příštím díle, no a můžu to říct. V příštím díle, jestli se něco nezmění a nerozmyslím si to, tak zřejmě půjdeme prozkoumat tu nether pevnost, co jsme našli už před docela dlouhou dobou. Takže, já to určitě na co těšit, tady se generuje teprve svět. Něco? Ale už nejdu, ale mám souřadnice, ale tam je spawner. Výborně. Výborně, opuštěný důl, ani zas tak daleko. No, a tady dokonce možná i vstup do něj. No, a není vůbec malý, no tak to je dobrý objev, ale tam je možná druhý spawner vzadu. Či to jsou dva spawnery? Já už myslím, že tam je třetí. Hej, kurina, ale to je dobrý. Tady je teoretický vstup, tamhle. Tady nějak dolů by se tam to vždycky dalo dostat. A ne, dneska jdu pro města, já se tam jenom kouká. Kurde, ale ten je velký, ten je velký, nejsou to, jak jsou ty dva vedle sebe, že tam se mi tam další. No a tak tohle vůbec není tu, to je dobrý. Když tam než věc, jak něco mi to negeneruje. Jako dobrý, mám opuštěný důl, pohoda jako, ale... Tam je další? To mám takové dva opuštěný důl vedle sebe, nebo to je nějaký velký komplet. Jako znám ty šutry takhle ty jeskyně, to vidím poprvé. Kurňa naskákáme, čup. A jdeme dál. Jako dobrý, mám opuštěný důl. Jsem chtěl udělat nějaký díl, že prostě si vezmu X-ray a budu ho hledat X-ray. Hej, ale to mě štve. Ty nemám vygenerovaný ty špičky těch stromů. Ale 20 FPS to není vůbec, ale vůbec pěkný. To není vůbec pěkný. Nevím, že mám lagy, ale... Ještě takhle. Co? Ne. No výborně. Pak skvělý. A i toto. Další? Kolem baráku nemám žádný, já tady mám dva nebo tři vedle sebe, no dobrý. A tady to vypadá, že nějaký malý. No, a tam je taky spawner vzadu.
Ne. Ne. Točím. Tak dej pokoj. A tady je klej. Dobrý, že jaká na povrchu. Ne. Přestaň mugovat, prosím. Muguji se až dotočím, a teď ne. Hlavně, že když natáčím, tak to není ani jeden bug. A jakmile přesně začnu natáčet, tak mě to takhle buguje, tady mám celé nevygenerovaný stromy, no fakt dobrý. Jo. Ne. Nebugovat. Máme rec? Ne. Přestaň bugovat. Vidíte, já jsem musím odloknout ten znovu přiloknout, protože tohle se nedá. Nedá se to. Takže já jsem za chvilku tam. Dobrý. A můžeme teda pokračovat, čili já se tam zpátky F3. F2. F3. A můžeme teda pokračovat, teď to ještě 2000 kostej, takže a pouští zpátky stopky a dneska se rychle, máme 11 minut, čili co si myslel, že se nebudu muset pak udělat prostřih, ale nakonec asi ne. A je to dobrý, že se takhle s váma můžu aspoň trošku povídat. To je mám prostě tichý jako vždycky. Co naopak? A jenom tady to, já jsem myslel, že bych měl se tady, že jsem si nakopal pár tady těch kostek. Jej. Tak jo. Ale to dost jsem odbočil. Mrtě jsem odbočil, jsem už na... Když jsem na 300, jsem na stovce teprve. On spíš jen. Tak ty úplně dobře ty stromy, ne velký. Je hudba, takže se sílem tady to mám pokrát. Snad ty tam něco slyšet? No spíš na to já jsem slyšet, že... V podstatě jsem se takhle zesilal hudbu, jak to video bylo jenom hudba a nic jinýho. Takže snad jsem tam slyšet. Já doufám, že jo a... Jen ta pokračovat dál. Mega Taiga Hills se to tady jmenuje. Tak jo. Dobrý. Ale poušť. Jo, to je jenom pláž. Hej, ale dobrá zátoka, dobrá zátoka. A to tady spojím tu vodu. To jí vypadá. Oj. Tak to jde fakt rychle na ten písek. Dneska přepálím. Tady ještě. Pojď. Každý písek je dobrý. Obzvlášť, když jsou dva. Hop. Máme na přepálení. Nějak teďka jsem přepaloval, teďka jsem dal přepálit ty věci, co jsem v minulým týmu natěžil. Byly to přes dva staky ironu. Dva staky a 9. 6 zlata. Stak a něco redstoneu. 18 lapisů. 8 staků koulu. A je tady možná, že si musím nějak natěžit nějaký dřevo a udělat si loď. To si možná to dřevo mohl vzít sebou. Doma ho mám na tři prdele a konec tady ještě budu kácet. No dobrý. Štěstí to šlo rychle s tou sekirkou. Co si udělá krafták, čili si těch moc hodíček neudělá. Jsme dvě? Je příliš štěstí, že se zase rozběhne kilometr před břehem. Les berem, tady cený. Hele, černá ovce. Chci černou vlnu? Nechci černou vlnu. Tak jo. Tak jsem skoč, dobrý. Tam to něco svítí dole, vidíte to? No je to dobrý. Půjdem tam. Já potřebuji na těch 368 a minus a 3000, ne minus. To je docela, to jsem zjistil docela pozdě, že jsem. Já tady ten hluboký docela, ten bych si možná nemusel moc generovat. Já chci pak ty podvodní, ty jak se to jmenuje, ty podvodní pevnosti, které jsou právě tady v tom Deep Ocean. Chci jenom Ocean, ale ten byl Deep Ocean a ten chci
Jen si nechci moc generovat. Nádherný západ slunce. Lagy. Neskutečný lagy. Tak jdem to. Já jsem fakt nic moc generoval, už takhle měl ten save 50 mega. Takže na 300 jsme, že teďka rovně už jenom. Říkám, jako nevím, kde ten mesobiom je, ale co mě potká, to vůbec netuším a proč mám, nebo už mám 30 FPS jak standardní. Ale poušť. Myslím, že poušť je vždycky ohraničený, nebo to je nějaký ostrůvek, to je asi nějaký ostrůvek. Ale je tady dost těch ostrůvků. A já mám pocit, že poušť vždycky ten mesobiom ohraniče, že jako mesobiom vždycky kousek pouště. Nebo se pletu, nebo je to se savanou takhle. Jo, i dobrý kopec. What the fuck? O co se mi to tady mohlo rozbít? On by určitě asi lák a zase tam nedal tam na ten most. No nic, tak to je tu už doplavu. No jistě, tak se na to dostala, můžete mi to někdo říct? Ví, proč mi spadlo normální dřevo? Když jsem to přišel dělat ze smrkovýho, měl by mě spadnout smrkový. Hej, ale dobrý kopce tady to. Zamesuje skyně. Kurně, ty skyně tady vypadají docela dobře, jak jsou v ty stejné běžce, ne? Se musím mrknout nahoru, jestli tady už někde není ten mesa, ale to ještě asi neuvidím. No ještě teoreticky už by jsem to mohl vidět, ale ještě ne. To jsem ještě daleko. A už se blížím, ale co je to tady? Nic. A minimálně se tady natěžíme tady ten kou. Je kou se vždycky hodí. A ty peci ožerou jak chci. Jsem se možná onáhlel, když jsem je stavil takhle brzo. Hej, jak je to tady úplně jenom ze štěrku, ne? Cože? Od kdy jsou takhle hory ze štěrku? Ty, jak to vidím poprvé. Štěrkový hory, fakt. Extreme Hills M. Štěrkový hory, no. Kurňa. Já jsem si o tom vždycky mohl něco nastudovat o těch updatech, než to začnu na ně hrát. Hej, taková štěrková plocha, ne? Tak to je dobrý, no. Říká, to fakt vidím poprvé, takhle štěrkový hory. Ale už to není. Jenom tady ten kousíček. A dobrý, dobrý no. Až budu chtít štěrk, mám souřadnice. Víš, štěrku mám doma taky na tři prdele. Jsi taky štěrku a v podstatě bez významu. Že na co je mi štěrk? Na stavbě se to nehodí, že to furt padá, můžete mít pod sebou nějakou podložku. Takže jako... A furt rovně. Sepičky. Tak jo. Lak. Dobrý. A co lak? Mně se generuje svět. Zkusím se na chvilku zastavit, co mi ten svět generuje. Hej, 40 FPS, jak dobře. Olika, jsem zvyklý na těch 30. Další? Jako vím, že z těch bříc hodně stavím, ale jako... Že jich těch forestů potřeba tolik, to fakt ne. Ale planiny. A co jdeme? Sali tě do mě, už já nechci moc přes tu vodu. Takhle malinko zkrát. Co tu máme svítí, to byla asi láva. Co máme na lesní požár?
Hodně lávy. Já jsem čekal aspoň 20 kostek a on tady teďka nemá i pramínek. Jo, ale čím si sem. No, Rufford Forest. A ten už mám nalezený. No tady ten myslím blíž. Nebo je to na stejno, asi nebo tu už totiž jsou úřednice tam toho. Takže nevím. Nemůžu posoudit, jo, ale strašidelný, zvlášť takhle v noci. No nic, taková dobrá. Zase na 150, sakra. Chci co nej, co pokud možno nejpřesněji to jít na ty souřadnice, co mi postavil, protože nevím, jak je ten města bajom velký. Taky jsem, že tam jenom jeden kopec z toho kraje a musel hledat nějaký další potom. Jeden kopec stejně moc dlouho nevystačí. Mě v tom nedru to jsou prdy. Šup. Generuji, šup. A nelakuj přitom. Bych tě rád poprosil. Tady někde v této úrovni bych šel. Prostě tady tím směrem. Jo, má to ještě 1000 kostek. Já jsem se na 3000, už jsem užívá, to je skoro 4000, 916. Jako si ještě chvilku půjdu, já jsem se těšil, že už jsem na 2000, že už to je kousek. No, jsem byl v podstatě prvé v půlce. A dýně. A ty mám, myslím. No, můžu si pro jistotu jednu vzít, nebo můžu si pro jistotu pár vzít. A já teďka nevím, jestli mám v těch svých horách, nebo ne, mám pocit, že je tam nějaký rostl, ale pro jistotu, kdyby jsem potřeboval. Tě nemusím potom složitě hledat, až si budu dělat farmu. Když farma na dýně je celkem k ničemu, ale můžu si ji udělat. Že nebudu mít co dělat, tak si můžu udělat farmu na dýně. Minimálně můžu využít časem jako osvětlení třeba. Jako ne, ale dobrý planiny, dobrý planiny. Další kopce? Tohle to nějaký kopcový tisí, to jsou třetí kopce. Když počítáme ty, co mám u baráku. A dobrý, už jsme za 3000, takže to už pojede rychle teďka. Máme nahráno 22 minut, či tam doběhnu a zase to ukončím a příští díl bude o cestě zpátky. Nebo doběhnu tomu za kamerou. To je pravda, že teďka už mám všechno na kameře. Ne. Vydrž, ještě chvilku mě dej, ještě mě dej 20 minut. 20 minut mě dej! Dej mě 20 minut ještě. Prosím. Kurňa, já mám vždycky lagy, když musím reloadnout svět. Ne! Ale bažiny. Ne! No tak! Buky! Pomoc! Já nevidím nic! Tyhle to snad není možný. No, a zřejmě je pryč všechno. A mám ještě jednu oči a vidím, ale tohle není možný. Mě to snižuje i FPSka. Tak jo lidi, já jsem zpátky. Musíme si zpátky F3. Jo, a nějaký vysoký FPSka. No, čili to jsem si tu vodičku teda. Já jdu si zpátky crafting, který by trvalo mě to asi půl hodiny. Já jsem se asi čtyřikrát reloadnout Minecraft, takže byla to žádná sranda. Ale už je to zase dobrý. Snad se mi to nějak podaří. Tak jo, čili tady přejedeme tady tu vodu. A uvidíme, co je. Ne, stop, stop, stop. Dobrý. Prostě. Jaký mám zničit tu loď? A. Ona se zase rozpadla? Ne. Kurný chvíli, co ty lodě rozpadají, když jsem nenarazil do toho břehu?
Co se mi znovu postavit? Tak jo. A doufám, že to tak brzo už bude. Co vysednu? No, ještě se loď rozbije, však proč by ne? Já to dřeva mám dost. Jako nějaký mrňavý houby nezdá se vám. Víš? Mám ten peaceful? Nevěděl jsem to radit. Tak jo. Já se jíka skočím. A ah, netrefil jsem se. No, a za chvilku tam budem. To tenhle jsou ještě je to zhruba 300 kostek, ale ještě kousíček. A budu mít Vesta biom. Johoho. Oj, ale ten leknín tam dole. Ty poprvé to takhle vyskní, vidím leknín. No koněla, tady to taky je tak zahozený trhojna. Ale hobby. Máme železo. Jo! Vidíte, vidíte ho? Vidíte ho? Máme Vesta biom, máme Vesta biom, máme Vesta biom. Mesa. Ha. Máme Vesta biom. Čili tenhle ten díl můžu prohlásit rozhodně za úspěšný, protože našli jsme to, co jsme chtěli. Jsme na Vesta biomu. A už by mohlo být slunce. A výborně, to bude hezký pohled. Teď si počkám. Si vlezu tady na ty stromy. Hele, Rufford Forest, tu Vesta biomu, dobrý. Počkej, čili souřadní se ve videu, mám mesa. Konečně. A budeme moci se vrhnout na design nedru. Tím pádem, když máme mesa biom, už to bude v pohodička. Skočím tam? Neskočím tam. A spadnu úplně dolů, no to snad ne. Já chci vidět ten východ slunce z toho stromu, sakra. Můžeme zpátky nahoru, než se to stane. A jako obejdu. Nemám nervy totiž. Tak. Dobrý. Tak. Se tady jako poskáčeme. A bude to. Ohoho. Ne, ho to je na druhé straně. Do fuck off. Ne, zajímá. Tak já se to hodím takhle ještě, hop. Tak jo lidi, já se s váma pro dnešek rozloučím, cíl dílu jsme opět splnili, našli jsme Vesta biom a rozhodně já tady ještě zůstanu za kameru a něco si tady natěžím a potom si to odnesu zpátky domů za kameru, takže zase někdy, ahoj. Já ještě to asi budu, já teďka budu asi natáčet zítra, ale to uvidíte. Po 14 dění zpoždění, že teďka nemám poslední dobou nějak čas na ty díly. Tak jo, lidi, já to tam pro dnešek ukončím a zase někdy, ahoj.